Nazdar lidi, takže máme tady pár nových novinek, takže nejdůležitější novinka je, že za chvíli půjdu do školy a druhá nejdůležitější novinka je, že mám 90. level, sexy, a já mám bonbon, a je tady se mnou Kubíček. A zajisté, co si nevšimnete, nebo spíš čeho si musíte všimnout, když přijdete do Forstory, bonbon, tak uvidíte jednoduchou věc, že patch 4.1, opravdu jsem na českém serveru. Nevím, jak bych, jo, a tyhle ty tituly mě dostávají. Teď jsem tady běhal s titulem žebrák. To je drsný titul. To je jeden z nejlepších. Zapnete tituly Elkem, jo? Kdyby vás to zajímalo. Počkej, ne, na 13. stalo se to jinak. Ne, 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 ne. Ne. 100 zářezů. Oh! Do prdele, ty vole, nechtěl bych. Ale ne, o tom bych nechtěl mluvit, a hlavně, že teď budu moc už učitovat, to je nejdůležitější zpráva, zvýšil se level na 93, myslím, nebo kolik na maximální level, přidala se nová země samozřejmě, mám ještě co baglách, to je dobrý. Víte, nová země a jinak ta arénka s těma mobkama. Mně přijde, že je trochu upravený gor. Asi vám ne, tak když tak se můžete zmínit. A oslavujeme 100 odběratelů, samozřejmě. Zaříkli se, přišel nový spell, který vám můžu ukázat, poněvadž zaříkávače jsem dělal jako první postavu na tomhle tom serveru. A tudíž, paráda, kubíku, ty jsi ale genius. Genius nebo genin? Genius, dostal jsem dvojku sajny, ani nevím, jak jsem to udělal, ty vole. Samozřejmě, můžeme se podívat. A nový spell je... Ježiš, mě zmizel. Tohle je ten. Kdyby to neměl chuť, ty vole. To není nový. Se restartnul i schopnost. Je novej. To se jsem musel. Je novej. Tak fajn. A hned vysvětlíme, proč. Projdi jako je Kubíček. Já to ale nehraju, tak je píšel. Budeš hrát, potřebuji truhy. To je jenom využívání, ne hraní. Takže podívejte se. Zaměřím příšeru a pustím tenhle ten spell. Proč jich máš třikrát? To je ten novej spell. Aha. Kubo, ty jsi mě poslouchal chvíli. Samozřejmě dostaneme hned všechny spely. Na začátku můžu si vyvolat view hned. A ta má samozřejmě základní schopnosti, můžu si po tom měl se, který už je to, samozřejmě na vyšším levelu a znáte to. Koukněte, takže zase vyvolám a tyhle ty jsou prostě agresivní a jdou do všech. Chápem. Tak jo, to asi bylo pro dnešek všechno, hodíme to, poděkovačka jako za 100 odběratelů, že jo, stovka a mějte se, čau.